Přátelé, já vás zdravím. Dobrý den. Hele, co se mi stalo? Dneska je fakt hezky. Říkal jsem si, super počasí, fajn. Wow, nepadej hajzle. Takže se pojedu projet. Jen tak si zablbnout prostě na Poliňačce. Výborný. Dojel jsem opravdu kousek. Zdechlo to. Fajn, no, mlivo zdechlo to. No, on jsem tam měl rychlost, takže motor se ještě točil. Tam už nebylo co zachraňovat, jo. Hele. Slyšíte to? Ale to je komplet bez komprese. Takže jestli prasknu rozvodňák, nebo nevím, nebo ventily. No, jdu se na to podívat, ale pěkně mi to stere. Pardon za ten výraz. A víte, co je nejhorší? Že tady komu budou tlačit domů a určitě na mě budou všichni kouchat a budou se mi prostě svát. No, tak jo, hele, tak až to dotlačím, tak to spolu rozeberem a mrkneme se na to. Přátelé, co jsem přijel domů, tak jsem říkal, já jsem to přitlačil, to bylo hrozný, jo, to mě nejvíc štvalo to tlačit prostě, takže hned jak jsem to přitlačil domů, tak se na to musím podívat, co se tomu stalo. Co tipujete? Za chvilku to uvidíme, ten motor prostě nemá komprese, jo, takže, kdyby to bylo potkaný, cokoliv, nevím, ale hned to zjistíme. No ne. Čekal jsem tady nějakou zkázu. Přátelé, ale zkáza se jako nekoná. To je mi divný. Tak pohneme s motorem. A teda na risky. Nebo ne, nepohneme s motorem na risky. A mrkneme se, jak vypadají ventily. Je mi to zvláštní, ale rozvodový řetízek vypadá, že je v pořádku. Tak co vejfukovej. Mě se nechce sundovat motor z rámu, jo. Já jsem línej dneska nějaký. Nebo dneska bych to nedělal. Ale nechce se mi. Jo, tak ono takhle na té kameře. No to je mi záhada. Tak zaostři se. Je to divný. Tohle chodí normálně, to není možný. Přátelé, zajímavá věc. Takhle, na první pohled, já nevím, jestli to vidíte na kameře, ale něco zlomeného nebo tak, prostě nic tam nevidím, to nevadí. Stejně teda sundáme hlavu, jo. Ale koukejte. Což mě docela překvapilo. Hejbu se s tou, se startovací pákou. Ani se to nehne. Motor se nehne. To je divný. Doufám, že to na té kameře bylo nějak rozumně vidět. On se hejbe píst, ale nehejbe se nehejbe se rozvodovej ten rozvodovej řetízek, nehejbe se vačka, nehnulo se nic. Takže vršek motoru, OK, tak to asi bude potkaný, ventily, hlava. To se teda musí rozebrat, jo, nebudu předbíhat. Ale nechápu, jak to, že hejbu se startovací pákou a netočí se rozvod. To není normální prostě tohleto. To opravdu není normální, to mi nejde do hlavy. Takže vypustíme olej, no a rozebereme asi spodek, uvidíme. Ale mrkněte si, čeho jsem si všim. Vidíte tady okraj toho řetězu? Teď by to mělo být vidět, jak je jakoby okraj toho rozvodového řetězu okousaný. No, tam bude fakt něco špatně, no.
Doufám, že na to bude dobře vidět. Jo, točím. Točím s magnetem. Krása. A vidíte to? A teď v tomhle okamžiku se to začne protáčet. Tam něco do něčeho narazilo. A no, tu bude problém. To bude problém v tom rotoru, no. Ono tam není vůbec vidět. Ale je to zajímavý. Je to fakt zajímavý. Sunám rotor, mrkneme se na to. Přátelé, dole máme rotor s volnoběžkou. Krása. Drželo to jak vzteklý, jo. Ale volnoběžka, takhle se točí volně, když startujete, zabere starter. Skvělý. Já si pamatuju, že jsem měl Kajivu kaňona, jeden čas 5 kilo. A tam se furt, jak to říct slušně, kakali volnoběžky. Ale oni byli fakt jiný, jo. To ty válečky byly jinak udělaný a tady mají takový sploštělý hrany, jo. Že oni opravdu se do toho tak jakoby kousnou. To se mi docela líbí, jako pozor. Tak tohleto Číňani nevymysleli, že jo. Oni to okopírovali. Ale je to pěkný. Nicméně já už jsem zjistil, kde je problém. Tak, takhle to vypadá pod rotorem, jo, pozor. Takhle to vypadá pod rotorem a vidíte to? Ten řetízek se skočil z těch zoubků. Proto mě vlastně tady někde nahoře, třeba tady, přišlo, že je to mírně ohoblovaný, protože on vlastně narážel do těle těch zoubků. Tam se prostě podle mě, nebo takhle, podle mě, myslím si to, že se něco stalo s napínákem řetězu. Ten by měl být tady vedle startéru, takže ještě schodím startér. A podle mě se něco stalo s napínákem řetězu. Vodící lišta řetězu, no tak to je jenom plást, no. Co s tím, že jo, ale ten řetěz, jo, ale vidíte to? Tak takhle úplně jednoduše volně rukou. Já bych s ním neměl prostě hejbat, jo. A ani vlastně tady nahoře. Samozřejmě on tam není úplně jako na krev, jo, prostě dorvaný. Ale takhle jednoduše by s ním hýba neměl. No, teď je otázka. Brknout, nebo určitě jsem brknul na ten napínák, nebo proč se to stalo. Ale já tady vedení řetězu jako takový, nějakou lištu nevidím. Takže musím zkontrolovat napínák. Ale hrozně mě zajímalo, proč jsou tady tyhle ty zoubky. Proč tam jsou ty vrchní, nebo takhle ty přední. Jo, tohle ozubený kolo, jasně, to má právě vodit ten rozvodový řetěz, ale proč tady jsou tyhle ty zoubky, jakoby ty menší, to mě nejde do hlavy. Jestli to někdo víte nebo znáte, tak mi řekněte, proč tam jsou, ale já to sám nechápu. Protože vlastně do té volnoběžky tam se ani ničeho nedotýkají. Jo, tam je tohleto vymezovací podložka. Super, ta tam je takhle daná a proč by tam byly ty zoubky, jako to nechápu. No, ne, je to divný. Je to divný, nevím, proč ty zoubky tam jsou. Nicméně, na to asi tady nepřijdu a je to vlastně jedno. No, takže co, no, tak to asi bude potkaný. A bože, to mě štve, určitě si myslím, že pís narazil do ventilů. A hlavně, jak ten řetěz měl ten jeden si spadnout, když jsem si to všiml, vidíte to? Tady jak je jakoby vydřený, ten hliník je, jakoby jo, že do toho něco naráželo. No, a to jsem to Xmoto tak chválil. Mrzí mě to, nenaděláte nic. Škoda, přátelé, dodělal jsem dendinu a Xmoto. Je to hnus. Je to fakt pošklivý. Jako nedá se na to koukat. Přátelé, škoda, no. Tak jako dodělal jsem dendinu. Měl jsem z ní radost, že jezdí. Včera jsem se na ní byl projet. Úplně super. Fakt jsem si to jako na té dendině užil. Já říkám dendině, je to dandina. Měl zase někdo opravíte, že jo. Je to dandy. Takže na dandině jsem se byl projet. Super. Fakt se mi to líbí. Jak to chytá ten starter, všechno pecka. No, budu řešit tady tohleto Xmoto. A to mě trošičku mrzí, ale já jsem to Xmoto hrozně chválil. Tak jsem to asi přechválil, co? Každopádně, okej, okay, no tak
Já nevím, mám to opravovat, nebo se to má vykašlat. A mi když tak napište. OK, rozloučím se. Díky za pozornost. No, mějte se hezky. Uvidíme se příště. Díky a zatím ahoj.